Ahoj, jsem Miluška Matoušová a ráda bych využila tento čas k tomu, abych ti něco hodně důležitého řekla. Zažila jsem jako celostní terapeut stovky lidí, kteří toužili po změně. Chtěli se uzdravit, chtěli změnit své vztahy, chtěli dělat práci, kterou by měli rádi, chtěli prostě nějakou změnu, chtěli vyřešit svůj problém. A dostali ode mne jasnou cestu, přesný návod, co mají dělat krok za krokem. Jejich úkol bylo jen to dělat. Musím bohužel říct, že většina z nich to nezvládla. A ne snad proto, že by doporučení byla tak těžká, že by je zvládnout nemohli. Ten důvod byl úplně obrácený. Ti lidé nevěřili, že takhle jednoduchá cesta to může být. A tak hledali další a další možná řešení, další možnosti. Přidávali si k té mé jednoduché cestě další a další věci ke změně. Až z toho vytvořili tak velký kopec věcí, které k vyřešení toho svého problému potřebovali změnit, že prostě ten kopec nešel zvládnout. Tak se natolik zahltili, že to nakonec vzdali úplně. Já si tedy popravdě myslím, že takto fungují lidé, kteří po skutečné změně vlastně vůbec netouží. Že jsou to lidé, kteří se ve svých problémech vlastně libují a hoví. Jsou v té pozici oběti, která má nemoci a problémy pro svoji spokojenost, protože potom se mají s druhými lidmi o čem bavit, mají co řešit. A hlavně je to způsob, kterým si získávají od druhých lidí alespoň nějakou pozornost. Přitom všichni nesnášíme mluvit o problémech a nemocech, ale všichni to děláme. Tak to změňme. Změňme to tak, že prostě uděláme jeden jediný krůček, jednu maličkou věc, kterou zvládneme udělat naprosto hravě. Protože až zvládneme změnit jednu maličkou věc, přijde další maličká a další maličká, až dojdeme k totální změně. Tohle to přesně je cesta lidí, kteří skutečně vyřešili své problémy, kteří se vyléčili ze svých nemocí, kteří zlepšili svoje vztahy. Přestali hledat víc a začali. Pokud nevíte, kde a jak, tak se podívejte na web Empatia nebo Akademie celostního zdraví. Nebo si přečtěte naší knížku Základy celostního zdraví. Tam všude najdete první jednoduchý impuls k prvnímu jednoduchému kroku. A já vám moc přeju, abyste vyřešili všechny své problémy a abyste našli odvahu začít. Prostě jednoduše začít. Zkuste to.